Výborný. Kola Pop Music se točí dál. Kola se kroutí dál. Tomiku, prosím tě, kousek, já vás na jeho záběru, bys se mohl blíž k tomu. Blíž, jo, tady, no. Panu Bubeníku. Kompáku! Jestli mu to nebudeš ušit ten hluk teda. Něco na šlágr. Tak jo. Ty jakou dáme, Tomáš?